Ahojte lidičky, vítáme vás u nového videa Minecraftu. Pokračování. Bohužel nám umřel pejsek, to je docela smutné. No, to mě se nějak trochu něco stalo s Minecraftem. Jestli víte. Ale sebo, když budeme hrát, to jsme nehráli tak dlouho ten Minecraft, asi víš. Teď zase ho budeme moc ochočit. Asi víte. Tady se nám to... Já jsem se naplnila pozdravit, takže ahojky. Sebastian TV, to mě fán baví. Ty Nechážu to ty vidíš? No tak v tom případě toho psa budeš mít. Nebo si ho až teďka odskočíme. Ale v tom případě zase není hotová ta podlaha. Ty tatínko. To já celý nechci dělat. A já nechci hledat toho psa, který zmizel. Bobo, ten pejsek zmizel. Právě, to i není dobré. Jenom to máš. To matka. A já nebudu mít pejska. Jsi tak hezká. Tady je creeper. Dobrý, to jsi ty. Takhle vypadám, když nemám ruce. Koukej. Pulu. To je můj luk. Aha. Až budeme mít novýho pejska, tak napíšu na tu boudu něco. Já neberu žádný nástroj s tím trubem. Všechny. Pavouk. Koukej. Hele, tady. Pepíku. Já se budu měli, budu koukat. No jasně, fakt.
Vyrostla nám řepa. Jo, to musím netočit. Jak to je, Jo, řepa může vyrůst, pane bože. koukej, baba. Zase ty nevíš, že v Minecraftu je řepa. Motika. Můžeš schodit motikou? Ne, počkej, já to udělám. Motika. Motika je kosa. Je to spíš motika, ne kosa. Nic nedělej, nic. Já jen jdu. To už úplně nedělej. Já jdu jen sebo, já si dám tady do truhly něco. To může být jenom jídlo, jo? Okay? Tobě spadlo semínko a řepa. Zasaď to. Dej tam to semínko. Mám ještě jedno. Tak počkej. Já to si dělat neměla. Zasaď to zase. A ještě, máš motiku? Počkej, motiku. Tak no, tam, tady tam už... Ne, tak ne. Tak. Mám řepu. Kolik? Jau, Promiň. Řebu umím. Jednu. Já mám ti do truhly. Mám dohromady už 4. Potřebujeme jí 6. Jenom jenom 2. Ale v tom případě Já tady je malej dokonce vlk. Malej vlík. Bobo, já mám kosti. Jo, to je malý, to nemůžeš otočit. Můžeš. Malýho nemůžeš. Bobo, pomoc! Pomoc! Já ho dostanu na zluňko. Tak, tady bude úplně rozhodně. Potřebujeme cobblestony. Vlku, už mě chtěl. Stůj. Tam je kostěj. Postuj. Já s kostlivcem bojovat ve vodě nechci. Kostěj. Kostík. Ne. Kostík. Ne. Jo, tlučku. Jo. Ne. Netrefil se, jo. Netrefil se. Teďka skoro. Ale teďka se zabije. A je to blbý, protože já chci pít. Já jsem mrtvej, jestli by mi střelí jednou. Tady jsi. Neboj. Máme malinkýho vlka. Ale nebo odtočenýho.
Aha, Malí se můžou ochočit. ano. Jsem nevěděla. A pořád. My se totiž vůbec nic neochočují. Že si prostě něco ochočí. Pojď vlku, na prasátko. On nezabije prasno. Zabije, koukej. O, šikovný. Můžeme použít také loveckého psa. Bobo, pokacíme teda ty stromy na domeček. Já už jsem ho udělal. Kde? Já už jsem... Ale když budeme mít furt ten dům na stromě, ne? Jo, ale vlkovi. Aha. Myslel, že je lepší dům. Jo, můžeš těžit. Tady těžím cobblestone na naší rozhlednu. Sedni a nikam se nehni. Já a natěž prosím o něco víc, protože i já potřebuju. Děkuju. Nemáš zač. Počkej, slušně natačíme znovu. Počkej, pozor. Už se rozluč. Ahojte lidičky, zase budeme pokračovat.